Čočuličky, ja som Adam a dneska sa vydržíme Legendary Česko. No, sa z toho na ním modlil, že je, tam, že tam bude nejaká oferka, jo? Budem to. Tak jo, tak sa pokrém, co by som si přál. A mě dolu, takže lock. Jo, to bych byl hrát a jsme záda. No, ne, to by to bych nechtěl. Pesku bych strašně moc chtěl miner. Pat minerů by bych mega bany to bych chtěl. Dragousta, no. No toho asi ne, ale mrčíka bych chtěl. Fanaka bych chtěl. Nevím, co bych chtěl taky. Netičku, jo, ta by byla dobrá s golemem. Tohle ta nová karta. No, to bych nechtěl, Glivady rozhodně nechci, Sparky ho taky nechci. Ne, já jsem až neumím. Sparky ho nechci, Lava by byla dobrá a Meganita. No, nebo taky řekám dobrý, tak jo. Takže, otevírám za 3, 2, 1. Zavírám oči. Tam bude. Nightwitchka. Nice. Yes, takže mám Nightwitchku, kámo. Co mě rád, jo? Za Nightwitchku. Pěnečku může jít z golema. Jako těček 500 gamů jsem šetřil strašně moc dlouho, ale to se vyplatilo, než to bude na tom hlavním účtě, se si mohla vidět do polo, kdyby na dvojku. Nože nice, kámo. Nice. No až máme 38 gram, to je hodně, ale když jsme koupit farbulek, až bychom měli mít na, ne, budu dělat jeden ještě farbulek. Dá se tak se napoknout. Oh, Nightwitchka, kámo, ne. Tak jo, tak tohle by bylo, ještě vydá vše, jo. A příští díl, pokud na toto budou dva lajky. Tak já s tou Nightwitchkou udělám nějaký deck. Udělám 3 decky s Nightwitchkou a zkouším mi battle, takže 2 lajky a bude to. Takže čatičky a udeš vyjáč.